Buenos días, estás mirando The Mac y no sé qué estoy haciendo aquí, pero Homer es un gordo. Již tento měsíc 21. vyjde nový album Tylera s názvem Scum Fuck Flower Boy. Odteraz můžete na Instastories reagovat videom alebo fotkou. Na streamovacích službách už je venku IS album od 21 Savage. A těž rozbil vlastnou značku oblečení, která se volá těž Isa. Eminem popřál 50mu a dal jeho oblíbený bar zprávě od něj. Picture a perfect picture, picture me in a pimp hat, picture me starting shit, picture me busting my gat, picture police mad, they ain't got a picture of that. Brad Hall vám poradí, jak schovat vašu závislost na sneakers. I'm really excited about this. I've always wanted to write a book. My favorite authors have really inspired me. MJ, Phil Jackson. Jay-Z's album 444 už je dostupný na Apple Music. Westworld od HBO bude první seriál, který vyjde v 4K Ultra na Blu-ray. Vic Mensa a King Push doplňují skladbu Oh My God o vizuál. Horror The Ritual posílal první trailer a vyzerá to dost scary. Smack One, zařvi mi jméno Smack One. A jsem Smack, zařvi mi jméno Smack. Spousta lidí by chtěla být, ale nikdo není jako Smack. Smack, Smack, zařvi mi jméno Smack. Prej, český Wiley, český Skepta, ale hlavně jsem český Smack. A v show Wild N' Out zdisuje Nick Cannona a Method Mana. Big Mensa, come on up here, man. Clap your hands, y'all. Clap your hands, y'all. Big, we know you a tough guy, carry drums. We don't know drama. But why you come to this show dressed like Rihanna? Glepa i Sapierda posílají společný piece s názvem Stop Time a je to bizárek, jak má být. Nabíjam na beat od Raymana, budu klasíka jako Argema. Ty si reš na intelektuála, na krku žala a sebe chvála. Batman asi tak jako jsem furt ten fachman. Ožral jsem se tak jako vandal vízu, už víš, že tu byl Buran One, Buran One. Joey Badass vysvětluje lyrics svého tracku Survival Tactics. I heard Monkey Suit once, like the actual song, but I just fell in love with that Madlib beat. I pull up the instrumental and I wrote this Survival Tactics verse to that. And the next day I came like to school, I seen Steez in the lunchroom and I was like, yo, gotta hear this first beat. 2 Chainz a Wiz Khalifa si spolu zarepovali na tracku Man of the Hour. I am, the man of the hour I am, the man you a coward I am, fresh out the shower I am. Separis posiela na YouTube track Víťaz, ze ktorý som na fíte. Nemusím už rozmýšľať, že čo so životom, lebo to, čo žijem, je strop. Byť väčšie nespokojný, to je vyjebaný hrob. Teraz iba ďakujem za to, že mám dream job. Včerejší pražský koncert Suicide Boys byl namáhavý, fyzicky, dokonce i emocionálně. Požádání o ruku na stage nějak moc nevyšlo. Oh shit! Barber posiela nový track Zmrzlina a dneska ho môžete počuť live v Šapo. A všetky tieto správy nájdete na našej stránke, ktorá... Buenos días, estás mirando The Mac? Y no sé qué estoy haciendo aquí, pero Homer es un gordo. ¿Pero qué pasa aquí, coño? Kámo, ty jsi to posral. Coño. Ty vole. No zase si to, vole, schundil, že jo, vole, jak to jde za sebou.